Ahoj, jsem tady zase. Jako už tradičně. Jenom si to zase musím trošku tady nastavit, počkat, až se to přepne. Dneska mám zpoždění půl hodiny. Přesně půl hodiny. Ale za to nemůžu já, protože já jsem nahrával dneska, odesílal jsem na YouTube dva díly GTAčka na jednou. Třetí a čtvrtý, tohle je pátý. A jak si to ještě se nestihlo odeslat? No. Takže jsem tady na poslední 4% asi jsem tady čekal půl hodiny, než se to odeslalo. A ještě když se to odešle a už to napíše, že už se jenom zpracovává video, tak stejně ještě asi minutu nebo dvě to něco pořád odesílá. Hold, nemám UPCčko, no. Jako jsem měl, když jsem bydlel jinde, tak tam to bylo paráda. Moment. Já jsem udělal tady nějaký, ty mi se s tím... ještě se podívám. Ne, ne, podívám se. Jestli jde zvuk. To bych se měl podívat asi radši. Moment. On by teoreticky jít měl jako mikrofon. Já si to dám takhle dolů, abych na to viděl asi tak jeden pixel, který mi ukazuje zvuk. Teď se přepnu zpátky. No, jsem tady. Ale ono to nejde. Mám dojem, že je tam něco se tam zvučí. Ale zvučí se tam nějaká blbost, co mi to připadá. A nebo že by se mi to zdálo. Musím udělat nějaký velký kravál, abych to poznal. Takže tady něco odprásknu, mám nějakou zbraň? Nemám, nebo počkat, vylezu. Mám. Na samý blbosti. Tak tímhle to odpálím. Když takhle střelím, prostě jednou, ani to nemusím odpálit, tak by to mělo... Tak on ten zvuk asi jde, nebo nejde? Něco to dělá. No tak při nejhorším to bude bez zvuku. No. Já si vemu toho chechtáka tady toho. Použij dodávku pro distribuci zmrzliny po Vice City. To je sice super, ale co to znamená? Na mapě nic nemám. Musím si vzít tady tu misi. Takhle si ji nevemu. Jak si vemu misi? Takhle. Hele, někdo jde. Pojďte, my si to rozmysleli, sakra. Teď zastavím. Tak. Mě po mně půjdou poldové, ne? Nebo si tady budou jen tak nakupovat? Uzavřeno obchodu jeden. V této oblasti nejsou žádní zákazníci, zkuste to jinde. Hele, tady jsou nějaký zajetý, co vy? To v této oblasti už jsou. Popojil jsem o 2 metry dopředu a dobrý. No jo, už jdou po mně. Já to věděl. Já to tušil, takže teďka pojedu... Jenom nebudu zastavovat, až mi zmizí polda, tak zase budu pokračovat. To si tady v obědu kolečko. Přelakovat se nemůžu. Už je pryč. Tak ale, vy byste mohli chtít něco. Pojďte, zezadu. Mám se na vás kouknout. Oni nejdou. Tak tady ta banda bude něco chtít. No já, jsem jim to viděl na očích. Ale tenhle si to rozmyslel. Tak kolik těch obchodů mám udělat? 7, tohle bude 9. Už jde zase po mně polda. Takže já zase udělám své oblíbené kolečko. Co to? Oni mi prostřelili pneumatiku. Ježišmarja, nevinný mu tady zmrzlináři. Možná to bylo omylem, že tam stříleli po sobě a trefili. No to by bylo hodně divný teda.
hodně velká náhoda by to byla. Zákazníci, kde jste? Ty to chceš. Já to věděl. Už mi to psalo, že ne, ale já jsem to na něm viděl. Jo, tady jich je. Stačí, že budu jezdit tady dokola. A doufám, že tady nebudu zavírat 100 obchodů. Jako. Ale už po mě Depol dal. Bych asi měl jet. Tenhle to ještě zvládne, ne? Dobrý. Ten zvuk se mi ale nějak nezdá z té hry. Nějak se mi to nechce líbit. Holda. Že bych se ještě podíval. No něco tam ale vidím. Nějaký zvuky. Jak to? Tamhle běžel zákazník a teďka už tady není. A pojedu jinám. Třeba sem na hlavní ulici, to bude méně nápadný. Polda, nechceš? Nechce, a co tenhle? Jestli teďka tenhle Polda se splaší a hned mě zabásne, tak mě opravdu naštve. Už jsem se lek. Už jsem se přiřídil zákazník nakupovat. Už nejsou. Já to věděl. Pryč. To jsem měl jezdit radši tam dokola. Já asi jich vyřídím tak 20 a to snad bude stačit, ne? Tak už jsem chtěl se prodávat, jenže podle po mně furt jde. Tak zmizní už. Který to kolo? Zadní kolo mám v tahu. Já se nechci převrátit. Ten Polda nemizí. Pojedu zpátky, tam to bylo bezpečný a Polda mizel rychle. Co to sakra bylo? To ten Polda nemizí normálně. Si na mě zasednul. A nedá pokoj. Možná, že jsem tady na hlavní ulici, že by to bylo až takhle promakaný. Jo. Že na hlavní ulici Poldové nemizejí moc často. Se mi nechce věřit. Zase takový promakanosti. A nebo on třeba už nezmizí vůbec, protože je to nějaký, že hodně prodávám, tak je na mě hodně naštvaný. Že to, se to váže k téhle misi. By taky dávalo smysl. Moc se mi to nelíbí teda. Já ho nechci tady. A vylíst nemůžu, že bych se do jiného auta a přelakoval se. Ale už je pryč. O, tak. Ale tamhle byl hlouček zákazníků, to bude. Vejvar. Jeden. A tamhle jsou gangstři. Třeba si taky půjdu nakoupit. Musím zajet k ním. Doufám, že mě neodprásknou. Jsem s nima, doufám, kámoš. Hej, Joši. Vy nechcete? Co to je za lidi? Abych vás nezajel náhodou. Ale tady někdo chtěl. Co děláte? Jau? Zmrzlinářská mise skončila, to je sice hezký. To mi chcete říct, že jako ta bába tam nemá žádný normální mise, jenom tady to, jo. Což je asi neomezený. Já jsem chtěl udělat 20 a neudělal jsem jich 20, no. Těch můžu asi udělat nekonečně. Sakra, koukal jsem, kolik mám peněz. A nekoukal jsem na cestu. Možná je to tady označený jenom proto, že to tam můžu ukládat, no. Asi tam žádný jiný mise nejsou. Tak já si zajedu tamhle třeba za motorkářema. Tam už jsem pár misí udělal. Jo, tam jsem vlastně skončil s tou jednou misí, ta byla zlá. Je, co, jak se tohle auto jmenuje? To je ten plavač. Já buď to vemu za tím srdcem, nebo to vemu za tou lebkou. Podle toho srdce je blíž, takže to vemu tam. A to je právě to zlý, ne? Hele, tady si vemu vestu.
jsou motorkáři, ne? Tohleto. No jasně, tam to jsou kytaráři zase. Tak tady mám vyvolávat ten chaos, mám dojem. Takže to odmáčknu, protože to už jsme viděli. No, vyvolej chaos, no, to je super. No, čím? Plavákem nebo trabantem? Ještě, jak ho mám vyvolávat? Padu tady na druhou stranu. Třeba se tady dá vyvolávat nějak líp. No, jsem vyvolal jednu čárku chaosu a přijel jsem 5 lidí. Asi nebude ten nejlepší způsob, nebo já nevím, ale poldové. Už jdou po mně dva, takže to nemá smysl tady. Prostě po mně půjdou všichni. No, tak to radši vystoupím. Oni asi to vemu, když jste mi to sem přivezli. Děkuju. Tak to ne, to se musí dělat nějak jinak, protože tohle vůbec nepřidává. Když tady přejíždím lidi, to budu muset, já nevím, střílet do těch aut nebo něco takového. Nech mě. A co teďka můžu dělat? Můžu jít do lakovny a ta se mi ještě ke všemu? No po dvou kolech, jako ve zvyku, to mám tady v té hře. Po střeše to už se mi moc nelíbí. To už se schovám tady do vody. A já už z toho nevylezu. A sakra. Les. Uteč. Tady už nic nebude jezdit, takže jsem mrtvý. Mě ještě ani netrefili. Už mě trošku přejeli. Ale nějaký auto. Mírumilovný auto, dej to sem. Já nevědu prostě do... Ale už bude konec mise. Konec. Poldové nezmizely, ale můžu se přelakovat. Mám to vůbec řešit, to lakování. Není lepší umřít. Asi moc nebudu moc vybírat, jak to koukám. To bylo dobrý. Jeden házel hřebíky doleva, druhý doprava, já jsem to projel rovně. To nečekali. Já bych ale jako... Já se podívám, kde je ta lakovna. Lakovna je... Nikde. To bych musel dolů. Až kdo ví kam a teďka jedu jakým směrem, asi tím správným. Asi tím správným nejedu, bych řekl. Nech mě, sakra uhni, máš píchlý kolo, tak machruj. Takže tudy bych řekl, že se má jet. Tak už mám taky píchlý kolo. Jdou po mně jenom tři, co se zbláznili. Tak to už je horší. Teď mi to čapne. Se nedá ukočírovat tohleto. Já nechci zase do bazénu. A to jdou po mně jenom tři. Vyskoč! Jak to, že někdy vyskočí a někdy... Ježišmarja. Dej to sem. Vstávej, vem si to. Ujeď. Zase nemůžu přelakovat. A tady jezdí občas i normální auta, takže asi nějaký stopnu. Ale až budu vlakovny, což jsem teďka. Tady. Tady zase není auto. Hele, auto. Stůj. Já nech mě bejt. To nedopadne dobře. Stavím. Rychle pryč, rychle. Mi přejel nohy. Utíkej, sakra, ty než se zvedneš. A úplně v klídku do lakovny. Vymalováno.
teď jdu na tu věc jinak. Teďka na to půjdu ručně. Protože přejíždění evidentně nemá vliv. Takže si vemu zbraň, pořeším to tady ručně. Doufám, že stačí to, co mám u sebe. To ještě překontroluju. Tak, co mám u sebe? Brokovnici nechci, ostřelovačku nechci, takže mám jenom tady ten Colt, nebo co to je? S 6 nábojema toho moc neudělám. Ale bude možná taky stačit. Uvidím. Tak dva výstřely a vůbec žádný chaos. Ale trochu chaosu. Tak to bych chtěl nějaký plamenomet. Co brokovnice? Co to tady takhle odpálit? No, to už trochu chaosu dělá. Ale ty dva poldové by po mně nemuseli jít úplně. Takže ničit auta a ideálně ty zastav. A sanitka přijede lidi, super. No jenže já už nebudu mít náboje. A teďka už mám jenom co? Ostřelovačku. No taky půjde. A když to bokne samo, přidá mi to. Přidá, dobrý. Poldové nějak nejedou, to je dobře. Ale jiný auta taky ne, ale tady ještě motorky bych mohl zničit. Stačí držet. Ne, musím mačkat. Teď zezadu přijde nějaký polda, který ho neuvidím. A zabásne mě. Já to stejně nemůžu tady... Potřebuji lepší zbraně. Hele, nejde to rozstřelit. Nejde. Potřebuji lepší zbraně. Už je to tady. Tady oživuješ. Už. To jsou poldové. Ale... se rozbila výloha? Ukažte. No tady k tomu se stejně furt nedostanu. Jau. Ty záchranáři jsou nějaký divní. Já tady dělám chaos, a přitom už jsem dávno failnul. Ale když si vemu misi, zmizej mi ty poldové. No stejně asi musím nejdřív nakoupit teďka, jenom chci vidět, jestli zmizej. Nezmizej. Tak to zmizím já do hrobu. No, mám jenom tohle. S tím se dá střílet jenom, když mám tady ten zaměřovač. Bez něj to nejde. 16 životnosti. No jak neničím auta, tak prostě ten ukazatel nahoru nejde. Tak mě zapte. No. Tady to možná počítá, že už mám mít bazuku a podobné věci, že jo? Že já to nějak nemám kde vzít. No, takže já bych asi šel dělat něco jiného, třeba tohle. Tam to chce moc dobrý zbraně po mně. Já mám... co je? Teď já tu misi nemám. Vrať se, až dokončíš mise motorkářského gengu. Mě tady nechtěj. Tak já půjdu za Haťanama. Nebo Kubáncema, nebo co to je tamhle ta ježatá hlava, nebo co to je. Nebo šachová figurka. Dej sem auto, jedu za... já se musím podívat, a nebo ne, nebudu se dívat. Je moc z práce. Je mnohem jednodušší tam zajet. Tady to vemu s krátkou. Tak. Můžu to vzít tudy, to bude zase slepý, jak mám ve zvyku. Hele, nějaký uklizený auto, tak to chci. FBI Washington.
Musím se podívat na mapu, kde to je, kdybych to náhodou někdy potřeboval. Takže od boule dolů, od bubliny dolů na rohu. Ale jdou po mně plodové. Umí to houkačku. Umí to prdlajs. Moment, ještě zkusím jednu věc. Houkačku to umí, ale neumí to blikat. Blikačku to neumí. Pole je pryč, takže můžu vesele smažit. Nic moc auto. Lakovna. Schválně zkusím, jestli mě přelakujou. Jenom tak pro test. No jo, čověče. Tak tady už budou Haiťani nebo Kubánci. Nebo co to je? Tady probíhají nějaký boje. No toho se plíst nebudu. To si vyříďte. Tamhle jsem ale viděl nějakou speciální věc. Tam se musím podívat. Kde to bylo tady? Mám dojem, že jo. A tam chci. Tam mě to nepustí. Tam něco je. Ale tady jsem měl zahnout. Tak. Kanon fodr. Zase ten tlusťoch s vyvaleným břichem. Sežiň auto a vyzvedni Kubánce. Taxika můžu sehnat. Bude to stačit. Vypadá to, že jo. Tak, hlavně, že to není na čas. Jeď vysadit ty Kubánce u přestřelky. V malé Haiti se to bude hemžit. Haiťany, snažící se vyrovnat skoro s Kubánci. Dál jsem to nestihl. Já jsem jenom nevinný taxík, mě nic nedělejte. Vyříďte si to a zase vás odvezu. To je hezký skukánek, ten bych si mohl vyzkoušet. A samozřejmě z druhé strany je. Tak. Já nechci vystupovat. Tak to vyřizujte, já nemám ani zbraň. Jsou dobrý teda. Co mám dělat? Dobrý den, nemáte tady pušku? Je hele automat. Co to, co pak to tady mají? Ani na to není vidět. Tady ani nikdo neobsluhuje. Neobsluhuje, no. Jenže zbraně nemají. Krucinál, nebudu tam mlátit přece rukama. Tohle to taky nechci. Já si musím sehnat nějakou zbraň někde, ale to teda nevím jako kde. Co je tady to, tady si koupím barák mezi tím. Jaký nic nedáš. Tady mezi těmi barákama by mohla být. 40 tisíc, na to nemám. Tak. Tady bejvala vždycky taková zbraň. Tady. A.
Vidíte, že to jde. Takže zpátky, kudy jsem to sem přišel, sakra. Došla mi stamina. Já jsem to chtěl vzít takhle stranou. Ježiš. Tak, odbouchnu to auto, ono je to zameté. Já budu střílet takhle, aby mi to nehýbalo tím zaměřovačem. Tak, šetřím náboje. A boom. Tak, se mi to líbí. Tebe sejmu. Tebe sejmu. To nebylo všechno. Oni zdržujou. Hele, on přišel o hlavu. Masakra. Oni všichni. Tady bude ostřelovač. Potřebujeme posily z kavárny, jo. Co to je? Kavárníci už běžejí. Jak se šourají při zdi. Jako já ho mám sejmout, tak já ho sejmu. A tam nic není. Já jsem si měl tady vzít odstřelovačku, to nepotřebuji, jaký věci, jaký srabárny. Bum. Prásk. Mrtvo. Vymalováno. A to jsou tyhle koulaři, furt mají něco s těma koulema. Sakra, tady se toho hemží. Se to tady trošku pozbírám. Já nemám vestu, hele, tohle mám odprásknout. Já to odprásknu. Jo, ukradněte, aha, ještě jsem si to přečet. Jo, oni to zatím rozstřílejí, ty blbci. Proč to toho střílejí? Chápe to někdo? Když to máme ukrást. Pryč. Ne, nechte mě. Dobře. Nevadí. Ať se tam dělo cokoliv. Zase jedu spíchlým kolem. Ale aspoň před ním, to je takový řiditelnější. Hle, mám ostřelovačku. Můžu střelit do měsíce. Aspoň v GTA 3 se mi to nepovedlo, tak tady bych to mohl zkusit, ale až to dovezu. Nikdo mě nesleduje, ale jdou po mě dva poldové. To bych asi neměl jezdit tady na hlavní silnici. No dobře, tak když už jsem tam nestihl odbočit, tak už se tady něco blíží. Tak to vemu až tudy, on to do mě narve. Ne, on je ještě hodnej, jsou jenom dva. A jakmile jsou tři, tak už jsou z nich blázni. Co to bylo? Tady musím za roh. Ještě za roh nějak. Jo, jsem, no. Mise splněna. Poldové pryč. O, hele, zase nasedněte a odpalte. Co se tady děje? Zajímavý. Kde je ten měsíc? Já potřebuju vidět měsíc, dobrý. Odstřelačka. Co to je? To je nějaká jiná. Hele, funguje to taky. Raz, dva. Ne, mě došli. A tahle střílela zrovna rychle za sebou, že jsem nemusel půl hodiny čekat, než nabije. No takže další mise, naval. Naval. Oni mě kopírujou. They're doing whatever they like.
Nobody does whatever they like, Umberto. They do what you let them do. What? You want somebody taken care of? Tohle byla zajímavá mise, ta se mi líbila. Něco takového bych potřeboval dál. Tommy, you are a real man. Businessman, a gentleman. These Haitians, they have a load of product coming in offshore. Really good stuff. We take it, and we finish them. You take it, and I look after you. Like my brother. Like my son. I think I prefer the cash. No, nevěřím ani slovo. Ten mě zradí, to je jasný. Tady se to furt řeže. Já radši pojedu. Mě někdo trefil, ne? My zblíkali srdíčka, mám takový dojem. Radši pryč. Já už zase do mě... Oh. No já se tady neprojedu a bez toho, abych měl píchlý kolo. Co je tady to za podezřelej krám? Já to jsou ty sekáčky, to nechci. Mě nezajímá. Úplně zbytečný krám. Asi zadní kolo, to víc plave. No tady s tím to docela jde. No tady budu muset na loď. Nebude to náhodou ta loď, jak jsem o ní mluvil předtím, někdy na začátku? No jo, je to moment. Není to ona, to je před tou lodí ještě. Tady. Hey Rico, nice boat. You ready? See Tommy, now you be a good shot today. My boat, she no good, full of holes, okay? Zabij všechny Haťany na lodích. Jste dobrý. To jako... Tady mám přežít, jo. Je to všechno, ne? Tamhle ten není na lodi. Vám jist bylo. Ale žije tam někdo. Ho, odprásknu, jestli ten pixel zaměřím. A to nezaměřím. To je moc vysoko. To je blbost. Že bych měl odprásknout ty lodě. Možná je tam ještě někdo zašitej někde. Když takhle vylezu nahoru, ať vidím. Ale ty sice nejseš na lodi, ale byl jsi tady s nima. A tam nedostřelím, asi. No to už je lepší tohleto. Zkrat to houpání, hlava pryč. Na takovou dálku, to opravdu jsem strefil ten pixel. Hele, tam někdo na střeše, se tam maskuje za komínem. Hlava pryč. Ještě něco? Co je? Tamhle někdo je. Vůbec není vidět. No, už je po něm. Tomu takhle. Proč on nikam nezajede, tenhle ten řidič můj? No, tak jsem zabil všechny, tady možná někdo ještě někde je. Pane bože, já jsem chtěl vyskočit nahoru jenom. Jsem si neuvědomil, že on neumí skákat nahoru, on skáče vždycky dopředu. Ach jo, to nejtěžší jsem měl pravděpodobně za sebou. To je pech. A za to může ta hra, protože já jsem všechno udělal, co jsem měl. Kufr jsem tam viděl. Jenže on k němu nechtěl přijet. Tyhle mi nedají ani žádný startovní auto. Zlatý ten voják. Ten tam měl vždycky připravený pořádný auto, kterým se dalo jet. A kým měl pořádný mise? Nejlepší mise byla hamburgerová s tankama.
Takhle by to nešlo. Ale já si zajdu. Já si nezajdu nikam. Nejde po mně nikdo? Ne. Já si totiž tady vemu tohle. A musím si jít nakoupit. Je tady někde krám poblíž. Jsou kladiva. A poblíž je naprosto kulový. Dobře, já tam půjdu jen tak, schválně, jestli mě to pustí i s holýma rukama dělat tu misi. Jestli mi náhodou nedají něco. Vemu to s kratkou, to je vždycky bezpečnější. Tak, dej mi zbraně hlavně. Tady to nejde odmačkávat, proč? No, dále do mě nějakou zbraň. A já bych potřeboval tu druhou. Tahle je na prd. Asi sednu hned, abych byl menší terč. Pak mi dojdou náboje, tady těch 30, co jsem tam viděl. On mi fakt dal jenom tohleto. Tak myslí vážně, že takhle přijede před mě a řekne, zabije všechny. No, asi myslí, no. No, teďka už se mi to nevyvede, protože... No, ještě jsem se trfil vedle. Ale mě to vyšlo. No a teď to funguje? Tak to byl nějaký bug předtím. Že se to vůbec nehlo dál. Já nemám náboje. Já tam musím proběhnout. A vzít si to. Tohle mi nedali. Tohle mi dali. A rychle vem si i tohle. Kolik mi zbylo? 50. Schoj se, sedni si. Dobrý, jsem v klidu. Jsi mrtvej. Ten mě netrefí, tamhle ten mě nevidí. To je jeho smrt. Kolik mám? 53. Teď za keříčkem. Tak, nemám to na čas, nemám. Poldové jdou po mně, jdou. Ale to nevadí. Říkali něco o kufru. Takže vemu kufr. A co dál? Sem mám jít, jo. Co tady? Nahoru. Jo, aha, ono jich je tady víc. Co je zase tohle? Oni mi to odprásknou i s ním. Ježišmarja, kolik po mně jde. Schovat se. Tak. Kde jste? Ježiši, vrtulník. Já musím někam odejít. Takže po mně jdou tady tyto, jako policajtům nevadí. Musím do lodě. Vstup. Pryč. Může to střílet? Nemůže. Projedu tudy? Já tudy neprojedu. Má loď ručku? Nemá. Sakra, když motorka má ručku, tak mohlo mít i tohle. Teď jsem mohl vyjet na sucho, ale... Co teď budu dělat? Když po mně jde tolik těch... Tamhle je hned lakovna. Oni asi s tím počítají, že já tady vylezu. Mám 30 životnosti, to jako nejde. Tady mám vylíst a ukrást něco a jít do lakovny. Jenže jak asi mám něco ukrást, když tady budou samý poldové, no? Tak, takhle parkuju já. Ježiš, jak se z tohohle leze. Já z toho nevylezu. Já potřebuju. Já bych potřeboval tak. A tak, no už mám 20. A teď jsem mrtvý. Ne, tamhle je auto, který bych potřeboval, jenže ono ne. Ono je na prd. Ono je zamčený. Teď mi dojde stamina. A nebo mě odprásknou prostě. Tyho těch tady je. Stamino, nedocházej mi. To auto jsem si měl vzít. Teď mi došla stamina. Co to je za parchanty tohleto? To nejsou poldové vůbec.
Já potřebuju nakupovat. Kde jsem? Tady je prdlajs. Tak to se svezu. To bude rozhodně něco lepšího než prdlajs, kam mě odvezou. Tak. Kde jsem? To mě moc daleko neodvezli. Musím až sem? A nebo až sem? A to už je lepší sem? Tam jsou jenom dva krámy, jo. Pistolnický. Taky divný. Já potřebuji hlavně vestu, totiž. Vestu seženu, už vím kde. Dej to sem. Když pojedu za lepkou, tam seženu vestu a to mi vlastně možná stačí. Ale mám nějaký vejfuky do stran, nebo co to bylo za... Nebo se mi to zdálo? Nezdálo, mám vejfuky do stran. Tady čuděj občas. No, takže já musím takhle. Tudy ne. To vemu pohlavní. Tam přesně vím, kde je vesta. Tu si vemu. A to by mi mohlo stačit. Teoreticky na tuhle misi. Vjede mi do cesty a zastaví. Kdyby normálně projel, tak by to bylo ještě v pohodě. Tak, tady je vesta. Žádnou zbraň nemám. To jsem si rovnou tu misi mohl vzít. Já jsem původně chtěl jít do obchodu a ten obchod nenajdu bez mapy, ale zase, kdybych se podíval na mapu jako na mapu, tak bych ho vlastně našel. No to je jedno. Takže teďka zahajíte nama. Tohle je divný auto. Ale je těžký, aspoň přejede každou lampu. Tak kde jste? Ještě bouřka do toho. Tady jo. No konečně už jsem tady. Tudy neprojedu. No, skoro se mi to povedlo. No, ty to tady vohnu. Doufám, že mi to tady nechají. Aspoň trošku to jede. Trošku to auto něco dělá. Nechali. No a teďka, kdyby se to povedlo, jak se to povedlo teď, tak bych byl skoro možná v suchu, protože bych ukradl to auto, oni by mě nezabili. Zajel bych do lakovny. Ale co pak to tu máme? Dobrý. Co je tohle? To vůbec nezatáčí. Hrozný vehikl, tohleto. No, konečně už jsem tady. Docela mi tady chybí bazuky a podobné věci. To už by měl někdo napravit a donést mi, abych si mohl koupit. To prostě neodmáčku. Jsem teda nenápadnej, co je pravda. Který jsou asi nebezpečnější.
Tak, kolik mi zbylo? 65. No, předtím to byl opravdu bug. Zalez. Tak. Pořád mám 65. Co to tady? Nevím, jestli to zepředu nebo zezadu. Asi zepředu. Super, mě došly náboje. Já musím rychle pozbírat tohle. A rychle pozbírat tohle, ono mi to zmizelo. Mám furt 65, dobrý. Takže trošku přiblížení. No, jestli tohle pomůže, tak teda nevím. Tak. Tam je ten nahoře. No to přežil. Přitom tahle zbraň zabíjí na jednu kulku. Ještě něco? Něco někde střílí. Tady bude za nějakým keřem. Tak. A, ale potřebuju, než to seberu rychle tady ty zbraně. Tak kurňa. Tak, abych neměl holý ruce, tohle už by mi mělo vystačit. A hele, co to tady vidíme? Někomu kouká ruka. Kouká mu kus zadku. Hezký tanec. Co pak jsi to měl? Brokovnici tu nechci. Sice tam vypadá, že je ta lepší. Sakra. Teďka se tady objeví. Nebo se objeví, až když vemu tamhle ten. Asi až když vemu tamhle ten. Já na to musím takticky. No, tak teďka to tam hoděj. A ty z toho člunu vylezou kam? To jsou asi oni. Takže mám 30. Jdou po mně 4 poldové. Já se podívám, kde jsem vůbec vlastně. Jo, já jsem tady. Takže když vylezu na tu loď a vylezu tam, tak by to mohlo jít. Ale úplně nevím, jestli se to takhle má dělat. Jestli se nemá spíš dostat sem, tady nasednout na nějaký auto, tady mám vlastně svoji vilu. Tam mi nijak nepomůže, ale. Ale bude tam auto. To je dost daleko, tam doběhnout. A tady někde by mohlo být taky a dojet sem do lakovny. Nebo to už bude lepší zajet rovnou sem a vyřešit to. Tak já nevím, jestli mám jet tou lodí semhle a tady hledat auto. Já zkusím jít asi tentokrát sem. Což znamená, že já musím do středu ostrova. Tohle to vemu pryč. Tamhle je nepřítel. Vede tohle někam. Nějaká brokáda tady. Po mně zkouší něco. To je super. Potřeboval tudy. Teď mi dojde stamina. Ježiši. Tady už jsem skoro doma. Stamino, nezrazuj mě. Sakra, vem si ruku a utíkej. No tady ten plot asi nepřeskočím. No to vůbec. Poldové, všude samý poldové. Mrní, trochu jsem se nažávil. A sakra další. Já vás nechci zabíjet. Si o tom můžete sami a nechoďte mi na pozemek. Tady je sakra. Utíky, tu staminu. Kolik mám? 30 furt. 30 vesty. Dobrý, běž. Chvilinku může běžet, běž. O. Dobrý, a teď do cíle. To bude horší. Tohle ještě jakž tak šlo. Do cíle to bude tudy, tímhle směrem. Já lakovnu asi nepotkám. Já to věděl, že to bude horší. Nemůžu koukat po mapě, kde je lakovna.
Když tady se musím vyhejbát. Jeď si. Jsem přibrzdil a on se z toho on to nečekal a nabourali do sebe. Byla past. No, teďka tady v těch uličkách, tam se něco točilo, to bylo možná... Ježiši, už zase mám po kole. To bylo možná podplácení, ale nevím. Ale nezajímá mě to, tamhle cíl. On tam potřebuje jít. Dělej, utíkej! Uf, vzalo mě to. Se vždycky bojím, že budou chtít, že mi to napíše, nejdřív se zbav Poldu. 4000. Takový pakatel za takovou těžkou misi. Další mise. Trojan Vůdu. Hey lady, you know what I'm gonna do? I'm gonna kill me a Haitian. And then I'm gonna make love like a man. You know that, Chica? Something like this. Hey baby, I wouldn't touch you with a 10-foot pole. Humberto Romina, he likes the ladies, so not funny. Some goat in a skirt. Tommy, I love you. Let's go. Go where? Can I get a cup of coffee first? No time for coffee. Besides, I just had one. We're gonna take out the Haitians. Tommy, how do you take chce furt snímat Haitiany. You bite him in the ass. Whatever you say, Humberto. Tommy, you go and get us a little Haitian car. When you get it, come back and pick up my boy, Pepe. And take them out to the Haitians. Then, you go around to the Haitians processing plant. And you use their solvent as an explosive. Boom! Aha, něco bude bouchat. Tak to jo, to chci. What about you? I'm going to stay behind and watch over the cafe with Papa. He's not feeling so good, you know? The last thing I needed was this. Maybe the last thing I needed was an enema. But this comes close. Ale ono to auto mi přežilo? A teď hořelo? Asi jak jsem končil tu misi, tak nestihlo vybouchnout. No tak kde je nějaký haitský auto, jak to poznám, sakra? Není to tohleto? No, ne? To je tohleto. Pérovací. Tak, jedu na setkání. Snad nebude nikde daleko, ne? Když tady jezdí. Hele, tam něco bylo. Co to je? Nějaký barák. Prádelna, nebo co? Ježíš, to je teplákovka. A červená, tu ještě nemám. Já myslím, že se to dá koupit. Jo, tak to bylo zlý. To byl náraz, který bychom jen tak nepřežili teda. Nemám čas číst, musím koukat na cestu. No, tady dělají dobrý pici, to je sice hezký. Tohle je podezřelý. Radši takhle ve směru. Musím následovat compadres. Tak, jdu následovat compadres teda. Zůstaň v autě. Odvírejte, no konečně. To se mi nelíbí, jezdit někam za vrata. Nevypadá to tady moc bezpečně. Přejeli svýho, nebo co to je. Jdu nastražit bombu, ukryjte mě. Vejdi do každé značky a polož tam bombu. Ježiši Maria, to mi nikdo neřekl, že jsou zlí.
Alf. Co ty? Jo, ty jsi hodnej. Koukal jsi ale zle. Já nevím, kdo je zlej, sakra. Tady všichni vypadají stejně. Ty tam schováváš, ty budeš určitě zlej. Tak to nemám nějakou normální zbraň. Tohle to třeba. Kam to tenhle blbec furt střílí? Není zlej? Asi je? Ale to vypadá jako ten můj kámoš. Šmada, tady se v tom vysnat, kdo je kdo. A proč ho nezabijí ty ostatní? Já ho radši nechám bejt. Tak. Tady rozhodně vím, že vy jste zlí. Ne, ten bude asi hodnej, ten, co se tam nabourá do zdí. On ho zabil. Tak asi hodnej nebyl. Já stražím bombu. Tak to bude na čas, ne? No jo, samozřejmě. Tady já stražím bombu. Já mám 11, tak to jsem mrtvej. Je, tak to jsem měl nejdřív zabít a pak je tam začít klást. Když já se v nich nevyznám, všichni vypadají stejně. Takže nejdřív je vyvraždit. Teprve potom naklást bomby a zdrhnout. To by mělo být jednoduchý. Dejte sem hajcký auto. Tady třeba už nepojede kolem, musíme jet naproti. No tak on mě mate, on má totiž klobouk, ale ze předu, ze zhora vypadá, zase nemá texturu na klobouku. To vypadá, že má jenom čelenku, a já se ho pak pletu. Ale není ono, není ono. Kde je nějaký auto? Co na střeše. Nebyla to náhodou Vesta. Ale na střeše by asi nebyla. Tak tady bude zaparkovaný auto mezi těma baráčkama. Ale tady něco je. A fuj. Jenže ještě vidět, kde přesně, že jo. To je ta otázka. Tady nenajdu. Tady. Tady bude někde. Jo, tady je. Tak. Já jsem rovnou tady. Ani se nestíne vykecat. Odmáčknout to nejde. Lak na autě nenavazuje. Dveře ho mají posunutý. Tak znova. Jedeme. Teďka nemám žádnou zbraň. Jestli mi žádnou nedali, to bude ještě veselější. Že bych zajel rovnou při cestě tady někoho, že bych si vzal zbraň aspoň, to můžu zkusit. Jestli se nenaštvou. Mě jim to nemuselo vadit. Minule taky tam ten vepředu přejel někoho a nikomu to nevadilo. Takže tady u toho u brány jsem viděl, že má zbraň. Tak. Když je nouze, tak je nouze, no. No, ze předu má čelenku a ze zadu, když jde, tak má klobouk. Pak se v tom má člověk vyznat. Já tady zaparkuju. 100 životnosti. To není moc. Ježíš, tak aspoň uhni nebo něco dělej, on mi stoupne do cesty. To je blb. Ale dobrý, nikdo po mně nejde. Tady schovám. Tamhle to bych mohl sebrat ještě.
Oni tam nic nedělají, tak je tam nechám. Co tady ty tady blbnou? Si tady střílej do zdi. Nezajímá? Radši zabiju tady ty. Tenhle je tuhej. Seš tuhej, tady už nikdo není. Tam je jenom místo na bombu. Se vždycky takhle uhne. Je jeho taktický uhejbací manévr. Tak, teďka hlavně pomalu. Ještě něco. Doplním zbraně. No, nábojů mám dost. Takže tamhle je jeden, tady je druhej. Tady je třetí místo na bombu. Čtvrtý je kde? Mám tam na čtyři, ne? To nevypadá. Se radši podívám. Rozhovory. Tři bomby. Aha, tak dobrý. Že musí tohle, abych běhal rychle. Takže semhle jedna. Semhle druhá. To tady dělej. Semhle třetí. Opust továrnu. Rychle pryč, 20 sekund. Abych mohl zvládnout. Ježišmarja, se tady seknu. Hele, ten blb, nastup ty, hňupe. Dobrý. Že oni mi neodevřou. Jak mám opustit továrnu? Hej. Jak jsem měl opustit továrnu, můžete mi to vysvětlit. Tak teď jsou zlí, pak jsou hodní. Není to nějaký skokánek, kterým bych se měl vyskočit pryč? Co je tohle? Neměl jsem jít tudy? Jste zlí? Tak já fakt nevím. Tady jsou nějaký podezřelý dveře. Teďka nefungují, ale možná... To budu machrovat. Se s tomu tady nebudu párat. Sakra, nechte mě, já tady jenom koukám na dveře. Já stejně nemůžu ale pryč. Tohle je zavřený. Tudy mě nepustěj. Tamhle jsou nějaký schody, hele. Hele, životnost. No takovýhle zapadlý schody. Kdo to má vidět? No a tady jsem mohl skočit někam pryč a bylo by. No. To takových nábojů. Já potřebuji do lakovny. A hlavně znovu si vzít tuhle misi. Takže nevím, jestli do lakovny přežiju. Hele, on je tamhle. Hned za rohem. Respektive za pár rohama. Hele, proti policajtům. Jenže já jsem si to nevzal. To měl být. Dobrý. No, to se sice směju, jenže já nemám auto. Hele, počkej na mě. Stůj! Dobrý. Tři poldové, to mě vůbec nezajímá. Tady mám lakovnu. On je dohnal. To jsem se nemohl zavřít v tom autě. Nevadí, hlavně, že už vím, kudy pryč. Kdyby mi aspoň řekli, opusť továrnu po schodech, nebo zadním schodištěm, nebo požárním schodištěm, nebo něco takového.
Ale oni to nechají na mě, abych to failnul a pak to hrál znova. A já si mám Trabant. Ten jsem ještě neměl. To sice Trabant není, ale vypadá tak trošku. Já se musím ukrást to jejich auto. Nemusím z toho tady hledat. Pokud pojedu zase stejnou cestou, tak ho najdu. Tam zaparkovaný. Takže to je v pohodě. Zbraně mám, to je taky v pohodě. No jo, je tam fakt Vesta. Jenže kudy na to? Tam asi nepůjdu, protože tady po mně půjdou. No, už po mně jdou. Tam možná jenom třeba vrtulníkem bych se tam dostal. Co tady vyskákat po těchhlech? No, to tam nevyskáču, to je moc vysoký. No nic. To je právě ono, že teďka můžu se snažit o to se tam nějak dostat. A ono to třeba vůbec nepůjde, protože je to udělané na to, abych se tam dostal vrtulníkem. Když to v GTA 3, kde se nedalo dostat nikam, jako dalo se dodem, že jo, ale hodně blbě. To co tady, co, že to někam vede? No, on to fakt někam vede, ale tam se neprocpu. Takže tam jsem to, tam když jsem něco viděl na střeše, tak jsem mohl hledat cestu. Kudy tam, protože se tam někudy dalo dostat. A tady taky, hele. Ale tady to může být třeba omezený na vrtulník. Ale tady to není. Kde to bylo? Tady. Tak, super. Že můžu dolů, jau. Hned jsem si pět ubral. Kde je ten blb? Mi neříkej, že pro něj budu muset jít. Pane bože. To je Jouda. Pojď sem, ty tupče. No pojď. Kde je? On šel zpátky nahoru, je to normální. Pojď sem. Prosím tě, pojď. Dolu pojď. Ne nahoru. Dolu. No sláva, aspoň spadnul po hlavě na beton, ale už je dole. No konečně. To byla anabáze. Teď už jsem ale úplně ztratil směr, kam jedu. No ale úplně, že bych jel sem. Ne, sem musím jet. Mám dojem, že tudy. No, hezky mi to auto větrá. Tady zahnu doleva, tady budou ty chatičky, že jo? No, tady si hezky vyzvednu nový auto. Tak, trochu mě tady přestřelej, zastřelej. Ježišmarja. Tak co mám dělat, když tady jsou všude? Tyhle ty blbci. A on se ještě vždycky se tam tak motá, jako kretén. No a tohle jsem právě nechtěl, aby se stalo, aby mě vytáhli z auta. A místo toho jsem zajel toho svýho. Já se z toho zblázním. A proč jdu s tímhle krámem? Mohl jsem si rovnou vzít tamto. Abych to měl už. Hele, tak si ho vemu tady. Nemyslíš si, že mi ujedeš? Když tohle takhle očesaný se mi líbí. Projedu to tamhle? Vím, že ne, samozřejmě, že ne. Bych měl moc velký štěstí. Porchan tě ho stají, zajedu všechno. Otravujou. Voda jde po mně. Už ne. Věděl, že co jsem udělal bylo správný, tak nechal mě bejt.
teď už teda. Mám sice polovinu vesty, ale to nevadí. Lepší, pořád lepší než předtím, co jsem neměl nic. A přesto jsem to udělal. Kdybych věděl, kudy utíct. Oni mi to auto seberou. No co se mi ještě může stát? Kdyby nechali tohle blbce doma, tak by to bylo tisíckrát lehčí. No. Takže teď. Už to tady znám jako svoje boty, takže jedu tudy naposled. A už jsem dělal docela dost misí tady od toho Tlusjocha. Takže bych ho mohl vyčerpat. A mít klid. Snad. On mě určitě zradí, já jsem to viděl na očích. To je takový ten vidlák, který se chce kamarádit. Pokud to něco má, a potom konec. Jakmile už mě nepotřebuje. Tak. Oye, the sound is around the back, amigo. Bueno, hey, sem putas. Muerte. Vamos. Vamos indeed. Follow my compadres. No, they do nice pizzas here. Trochu to tady vorvu. Tamhle jich je. Kdyby to rozpálil rovně, bylo by po nich hned. No to tady začnu čistit už teď, i když to nepotřebuju. No, že to nějak nevšímají. Radši zajedu i tohle, ať je klid. Ještě žije. Už je tu, hej? Jo. Tak, tyhle ty zmizely, jak tak koukám. Ne, nezmizely. No, taky tady trošku pojezdím takhle. Ale berte to jako omyl. Berte to jako omyl. Ježiš, já nemám zbraň, jak to? Jak je to možné? Tak je musím rozjezdit. Jsem umřel, nebo co se mi stalo? Oni mě zavřeli, ne vlastně? Já jsem žil ve falešní víře, že mám zbraně. Že by mi ten blbec pomohl, který mi tam celou dobu překáže. Není náhodou mezi nima, že ho tady předjíždím taky. Tu víš, že je. Já už ti zajedu, ne? Radši vylezu. No, konečně mám pistolku. Konečně mám nějakou zbraň. Tak. Začnu tady. Se nechají zabít. Jsou hodný. Je to sem. Ty jsi nic neměl, jo? To jsou dnešní gangstři. Jsem tady běhá do kolečka, ježišmarja, tetele. Tady trošku vyčistím. Tady nikdy není někdo nahoře nebo za mnou. Starčí vemu. Tak. Pane bože, můžeš toho nechat. Ty ale nejseš náš. Nebo seš? Jestli se pak probudí. A já pak teda musím utíkat. Nebo že bych jel autem. Že já musím běžet s tímhle blbem. On tam určitě se tenhle blb zůstane. Zabije ho to. A mission failed. Už to vidím. Se nevidím, kam jedu, radši takhle. Si to připravím.
Tak, teďka to tady dodělám. Ještě žije, myslím, že přišel o hlavu, ono nic. Tak, a tady je to čistý. Takže teď musím nahoru, nastražit bombu. Musím dolů, dolů, nasednout do auta, počkat, až nasadne blb. Vjet ke schodům. Takže, rychle utíkej. To nestíhá, že jsem tak rychlej. Tak. Dobrý. 30 sekund mám na to, abych zdrhnul s blbem. To by snad mohlo vít. Nastup. A jedem. Doufám, že ty schody byly tady zatím. A nevím přesně, kde byly, sakra. Tady. Jdeš? Pojď. Jo, stačilo to jenom takhle. On než by se tam vymotal. Spadne budova. Ať spadne, ať se zřítí. No. Tak se mi to líbí. Hele, tam je nějaká hezká zbraň. 10 litrů. Konečně pořádná odměna. No a to bylo pro toho tlustoprda všechno, že jo? Ale hasiči. Co tady chcete dělat? Jako zajeli. Vystoupili. A utekli. Zajímavá taktika. Tak to se děje. A to je všechno. To asi znamená, že už žádný misi mi nedá, protože na mapě ho nevidím. Samozřejmě. No, takže co mi tady zbývá? Z toho, co vím. Tady mi zbývá telefon. Tohle nic. Tohle nic. Tady něco je. Ale nevím, je to nějaký překrytý. Jo, tam se asi kupují pistole, to vypadá. Jo, a teďka, když jsem vlastně... Ne, musím dělat ten motorkářský gang, aby mě dali tam tu další misi. Já si to půjdu asi uložit. Musím to uložit do zmrzliny. Já musím na to pořádný auto. Nechte mě. Nepotřebuji houkat. Tak. Třeba se vymotat nějak tady z těch uliček. No, no, když se to rozjede, tak to jede. To zase jo. Tady jsou třešně. Kdyby někde měly být tamhle za tím. Tady. Dobře. Jsem doma. Jsou tady chodí cizí lidi. Takže já si to uložím. A zítra budu pokračovat. Protože budu muset udělat ten motorkářský gang. To znamená ten chaos. A ten chaos budu muset udělat za pomoci zbraní, protože když to zkouším autem, tak to nejde. To je moc hodný, takže zbraně asi budou fungovat líp. Ale asi to bude dost smrtí teda ještě taky. Takže zatím zítra, a jo, zítra nevím vlastně, jestli bude stream. No to se uvidí. Tak čau.